Na operační středisko hasičského záchranného sboru ve Zlíně byl ve středu krátce před 10. hodinou nahlášen požár hospodářské budovy na Horní Jasence. Na místo jako první dorazila jednotka profesionálních hasičů ze Vsetína. Po příjezdu na místo zjistila, že hoří dřevěný chléb, byl rozvoze zhruba 7x5 metrů. V těsné blízkosti rodinného domu. Rodinný dům zatím nebyl zasažen požárem a ani asi nebude, jednotky ochránili tento rodinný dům. Sálavé teplo požáru ale stihlo poškodit okna a dveře. Na místo zásahu byl povolán vyšetřovatel. Tomu se poměrně rychle podařilo zjistit, že roubenka byla ve stavu demolice, kdy majitel rozebíral a jednotlivé dřevěné části poblíž pálil. Při spalování starých dřevěných konstrukcí došlo k přenosu požáru na samotnou roubenku, k rozhoření a následnému poškození části rodinného domu. Jednotka profesionálních hasičů byla během zásahu posílena o dobrovolníky z Jasenky a Jablunky. Při likvidaci požáru muselo dojít také ke zbourání hořících krovů. Pravděpodobně ta střecha byla pokryta nějakým terovým papírem, tak teďka jsme přistoupili k rozebrání konstrukcí. Je nutné to rozebrat a všechny skryté ohniska vlastně uhasit. Samotný požár a jeho likvidace se obešla bez zranění osob. Předběžná škoda na majetku byla vyčíslena na 100 000 korun.